Equus jsem si vybral na základě toho, že před časem jsem pracoval v lese s obyčejným traktorem a Equus vlastně poskytoval možnost zvýšit výkon, zvýšit produkci. Potom, co jsem si ho vyzkoušel v lese, tak jsem se rozhodl, že si ho zakoupím. V současné době tak mám na traktoru 7000 motohodin. Ty zkušenosti jsou perfektní. Teďka mám momentálně na zkoušku šestikolovýho Equuse, který je vylepšený o spoustu věcí. Nový motor, vzadu vidíme buginy klasický, je tam možnost vlastně výměny klembanku za klasickou klec na vyvážení krátkého sortimentu. Tady samozřejmě delší ruka pro lepší práci s krátkým dřevem. Máme tam vylepšené ovládání v kabině, máme tam už teďka dva displeje, ovládání hydrauliky, je tam příjemně, že jo, po ruce všechno. Máme přehledný displej, kde vlastně vidíme, co všechno je zapnuté, vypnuté. Tady vidíme, že si máme připojenou vysílačku, uzávěrky, rámovku, brzdu. Pod tím tady máme ovládání navijáků, tady máme vlastně automatické dovírání klembanku, náhon, předek, zadek, uzávěrky, rámová brzda, je tady možnost přepínání displeju a potom samozřejmě další funkce, co se týče třeba chyb, diagnostika, nastavování a další ostatní věci.